Takže dobrý den, fanoušci Sigmy. Vím, že po skončení sezóny máte hodně otázek, hodně vás zajímá, co je novýho nebo co bude novýho, tak se budu snažit aspoň dneska některé věci vysvětlit, okomentovat a zhodnotit a popřípadě vás informovat, co je novýho. Tak v první řadě bych chtěl říct vůbec, jakýma jsme si cíli nebo jaký jsme měli myšlenky, čeho bychom chtěli dosáhnout. Samozřejmě, co se týká prvního mužstva, tak ten cíl byl takový, aby jsme skončili v prostřední skupině, ale aby to umístění bylo lepší, než bylo minulý rok, to znamenalo, že bychom měli hrát o minimálně 7. místo, a to znamená o prémii 1 000 000 Kč a o to, bych řekl, o to postavení v poháru nebo nasazení v poháru do 3. kola. Samozřejmě s tím bylo spojený i pokud, že by to zisk bodovej dovolil, aby jsme útočili a měli snahu se a nějakým způsobem zabojovat o 6. místo. Další jeden z cílů byl, aby B mužstvo se dostalo a postoupilo do 2. ligy. Když to vezmu od konce, tak co se týká B mužstva, tak stále máme šanci a myslím si, že jsme tomu strašně blízko, tudíž si myslím, že je v našich silách tady tenhle cíl splnit. Co se týká předešlých cílů, to, že jsme hráli o 7. místo, to znamená, už jsme v tenhle moment věděli, že to naše umístění bylo lepší, než bylo minulý rok. Nicméně si myslím, že tam nám kousek chyběl, byť ty dvě utkání byly úplně vyrovnané, ale odklonilo se od nás štěstí nebo možná neumění v podobě kopání penalt. A co se týká toho 6. místa, tam si myslím, že byť jsme k tomu měli strašně blízko a já bych řekl, že klíčový byly dvě utkání s Hradcem Králem, protože kdyby to bylo obrácený gardu, to znamená, kdyby z těch dvou utkání jsme my měli 4 body, to znamená i vzájemné utkání, tak jsme se do té 6. dostali. Samozřejmě je potřeba ale sportovně říct, že ta naše výkonnost během té sezóny byla na houpačce, byla strašně kolísavá, byla ve vlnách, protože my jsme měli velmi dobrý vstup do soutěže, po utkání po Spartě jsme asi 7x neprohráli, byli jsme strašně produktivní, takže jak se říká, všechno bylo sluncem zalité, nicméně potom zase přišlo to naše, to znamená, neuměli jsme dotáhnout utkání do konce, bylo tam hodně remíz a v té další fázi jsme byli i velmi neproduktivní. Takže si myslím, že tohle všechno se odrazilo na tom, aby jsme mohli mít třeba být lepší umístění, protože si myslím, že všichni ty mužstva, které jsme skončili v prostředku tabulky, tak jsme ty výkony měli nevyrovnaný. Tudíž si myslím, že ten Hradec Králové, který byl na 6. místě a skončil tam oprávněně, protože ty výkony měl daleko vyrovnanější než my. Samozřejmě během té sezóny jsme se potýkali s celou řadou věcí, hlavně bych řekl zranění, protože hlavně už ke konci toho jaru dokonce byli i někde napsáno a novinářama to bylo formulováno, že se nám prostě chybí pomalu celá základní jedenáctka, což samozřejmě se taky odráží na tu výkonnosti mužstva, na těch vlnách, na těch houpačkách, protože pokud to vezmeme, tak na podzim i během jara jsme nemohli prostě nastoupit takhle kompletně, jak bychom si celou dobu přáli, ale samozřejmě to přináší sport, přináší fotbal, i další týmy nebyly plnohodnotně v kompletních sestavách a záleží, jak kdo se s tím potom nějakým způsobem vypořádal. Samozřejmě zapomněl jsem ještě na jednu věc, zapomněl jsem na pohár, kde jsme chtěli nějakým způsobem dokráčet co nejdál a to vyřazení ze Slováckem ve čtvrtfinále, kdy jsme asi 4 minuty před koncem nedali pokutový kop, což byla, bych řekl, naše největší slabina kopání pokutových kopů, tak mě do dneška, bych řekl, mrzí úplně nejvíc, protože jsem přesvědčený o tom, že kdyby tohle utkání jsme zvládli a postoupili jsme dál, že možná jsme mohli být ve finále s tou Spartou my. Takže tohle je pro mě takový největší zklamání, protože tam jsem cítil, že jsme mohli být docela blízko k nějakému většímu úspěchu, ale bohužel tak po několikáté, co nás během té sezony zklamali pokutové kopy a samozřejmě je to spojené jak s psychikou, tak samozřejmě i s částečným neuměním. Takže celkově bych řekl, že ta spokojenost je taková půl na půl, protože ke každému nějakému tomu dosažení cílu, ať už to bylo k 6. nebo k 7. místu, nebo co se týká poháru, tak nám kousíček chyběl, takže tím pádem můžeme být tak spokojení s tou sezónou, jenom tak na půl. V
potřeba říct si, že situace je taková, že je to pořád otevřené o tom, jestli ti hráči tady budou působit dál. Kluci dostali nabídku, myslím si, že velmi, velmi slušnou a dobrou nabídku, která samozřejmě obnáší všechno, to znamená jak své požitky směrem k první lize, tak i požitky, které v případě, kdyby dělali mentory, nebo tak, jak byla ta myšlenka, že ti nejstarší hráči by měli být takovým tím vodítkem a takovou tou výstavní skříní a mentorama pro ty chlapce mladší, kteří by mohli jsme nějakým způsobem popotáhnout dál a sportovně posunout, pokud bude to bude mužstvo hrát druhou ligu. Ale samozřejmě nikdy to není postavené, ani nikdy to nebylo postavené takhle, že je to jenom otázka druhé ligy. Samozřejmě je to s tím spojený, protože pokud budete mít dvě profesionální soutěže, musíte mít ten kádr daleko, daleko širší, ale ty jednání někdy nějakým způsobem musí začít. Kolem smluv a licitování toho je strašně moc, a není to třeba i o jedné nebo o druhé zkoušce. Takže momentálně všechno otevřené, my s klukama máme takový deadline, kdy se mají vyjádřit. Konkrétně včera jsem seděl znovu s Romanem Hubníkem a prostě stanovili jsme si takový nějaký datum, že do konce května se vyjádří, jestli bude dál pokračovat nebo nebude, ale jenom bych chtěl upozornit, že určitě to není, pokud by nepokračoval v otázce financí, tak jak někdo se furt nějakým způsobem prezentuje nebo píše, to v žádném případě takhle postavený není. Potřeba si říct jako upřímně, že Krištof Daněk je jako žádaný zboží, to je bez debat, protože je to velice talentovaný hráč. Sigma Olomouc k tomu přistupuje následovně. Hráč je pod smlouvou až do roku 2025, tudíž není Sigma Olomouc pod žádným tlakem, že by ten hráč někde měl odejít, nebo mohl odejít, nebo že by Sigma na něm nějakým způsobem neprofitovala dál. Co se týká toho, protože těch zájemců určitě je více, tak je to postavený následovně. Sigma všem dala najevo, jakou má představu, za jakých podmínek tenhle hráč by odešel. Ty podmínky jsou tvrdý, ale samozřejmě je to taky přizpůsobeno, to znamená věku, délce smlouvy toho hráče a jeho nějakým dovednostem. Takže všichni potenciální zájemci vědí, za jakých podmínek by mohl ten hráč odejít a pokud by někdo tyhle podmínky splnil a ten hráč sám dal najevo, že chce odejít, tak může se stát, že bude realizován transfer, ale říkám, je to za přesně tvrdých stanovených podmínek, za jakých by mohl odejít a je to jenom na tom subjektu, který je ochoten ty podmínky splnit. Tak samozřejmě momentálně můžeme akorát říct ty věci, které už proběhly, že končí Kuba Juni, Honzovi Stejskalovi končí hostování, ručili jsme se s Pablem Gonzálesem, s Tomášem Zahradníčkem, s Martinem Hálou. To jsou všechno hráči, kteří už víme, že prostě dále tady působit nebudou. Otázka je otázka Gleba, který zřejmě možná ta výkonnost nebude až na to, aby byla směrem k první lize, tak je taky pravděpodobný, že skončí. Takže to jsou zatím jasně potvrzené odchody, které nějakým způsobem jsou daný. Co se týká těch příchodů, samozřejmě už někde něco proběhlo v médiích, protože nikdy se nikdy nic nějakým způsobem neutají, tak můžeme říct, že prostě ano, máme zájem o tom, aby u nás působil Tomáš Digaňa, máme zájem o to, aby tady byl Filip Zorván, Lukáš Vraštil, Denis Ventura a samozřejmě jedno až dva hráči bychom ještě chtěli přivést, protože cítíme, že takového typického krajního záložníka, kterých není momentálně až tak nějak moc na skvaru, tak bychom chtěli a budeme hledat třeba i do poslední chvíle. Takže kromě těchto hráčů, který jsem jmenoval, o který máme zájem, tak je pravděpodobné, že může ještě jeden až dva hráči přijít. Závěrem bych vám všem fanouškům chtěl poděkovat za podporu v celé sezóně, protože i když zrovna ty některé výkony nebo výsledky nebyly ideální, ale cítili jsme z vás, že ta podpora nebo tu podporu ten tým má. Co se týká tady toho dnešního takového pořadu, jestli to takhle můžeme nazvat, tak se budeme snažit i v jakých možná delších, kratších intervalech, pokud bude něco, co bychom těm chvíláškům chtěli říct nebo nějakým způsobem usměrnit, nebo já bych řekl, opravit nějaký názor veřejnosti, tak bychom touhle formou bych vás vždycky chtěl informovat. A celkem závěrem bych vás ještě chtěl pozvat na 31. května, kdy bych vás všechny fanoušky zval na besedu se mnou, ať se můžete přímo nějakým způsobem mě zeptat na věci, které vás zajímají, nebo co je novýho, a já se vám budu v rámci možností, a pokud to všechno poloběhne ve slušné formě, odpovědět, tak abyste byli všichni spokojení.